se zastaví. Další však říká jiné ženě, dost dobrý přístup k hygieně, tak se mi pleť hned uzdraví. Pokoji zatím dál probíhal boží bál pro všechny ženy bez kulek. Ke stáním zlomte vás si předávali vzkaz. Já že jsem využil vyšší muž. Mary Kay na vaně vonělo Mary Kay. Postupně se všem zalíbilo unice Mary, když lilo svou lasku čistící. Vypráví o ní hlasné spoj, že prý skvěle čistí boj. Zkrátka zázrak, zázraků. Zkrátka zázrak, zázraků. Za nějaký ten delší čásek zbaví vás Mary hlubších vrásek a pleť se vám